Zdravím, tady Medovník. Toto bude takové speciální video, které vzniklo z takové pohnutky od Lucie Andrej Blažovcové, která do facebookové skupiny World of Tanks Blitz svk.cz přidala příspěvek s otázkou a zároveň prosbou, proč se netočí na YouTube how to play videa pro týry 4 až 7. Já se jich samozřejmě pokusím odpovědět a na konci videa projedeme samotný příspěvek. Doufám, že tam ještě teda bude, než to dotočím. A taky budu rád, jestli uspokojím touhu povědení zmíněné slečny. Takže jdeme na to. Takže jsme ve hře, já nebudu skupovat jednotlivý tanky nebo ukazovat nějaký play samotný. Je to naprosto zbytečný, jak už jsem psal do facebookové skupiny, ale jako pro slečnu to tady projedu aspoň takhle. Sau 40, papír, to je P1, stejně dostanete na prdel většinou. S35CA, taky papír, tam se stačí aspoň trochu jako nějak kroutit a občas třeba se povede, že něco schramstne dělo, nějaký damage. Arielko 39, taky prostřelí úplně každý. A i to AMXO 46, tam už se jako vyplatí nějaký ten howdown jako podnikat, respektive ne howdown jako takovej, ale najet si na nějaký kopeček, trošku zvednout ten pancíř. To už napovídá ten skosený plát, ale to si myslím, že jako nemá úplně potřebu tady zmiňovat. B1, tak jako maximálně howdown, ale i ta čepička je dost vysoká, ten tank je dost pomalý, malý damage, prostě zbytečný. BDRko, asi to samý, howdown, ale zase vysoká čepice, je to papír, prostředí to zase každej. AMXO, za pohybu, z dálky pokud možno hrát, je to zase papír. Arielko 44, to už má aspoň trošičku ten přední pancíř. Zase nějaký nájezd do nějakého kopečka, aby se víc nauhloval ten přední plát. Budiš, ale jako je to hrůza. AMXO M445, papír. AMXA všechny lehký až do 7. týru, jsou papíry, hrajou se všechny úplně stejně. Přecházíme k Číňanům. VZ 131, papír, každý ho prostřelí, i přesto, že má ten přední plát takhle zkosený, většina tanků, i když si najedete na ten kopeček, nauhlujete se víc, stejně s největší pravděpodobností vás prostřelej. T34, 2GFT, jako to samý. Type 58, ten se dá hrát na sidescrap, na howdown, nějaký jako pohyblivější, ano, budíš. T34-1, sidescrap, howdown, opět. I IS-2, howdown. Vrhneme se na Japonce. Čihe, papír, činu, papír, čito, papír, čiri, papír jako blázen. Jo, takže tady nemá cenu ani na jedno se spoléhat. Alekto, papír, AT2, obrněná, mrchá, pomalá. Dá se v podstatě prostřelit se spousta týrama pouze do čepičky nahoře a i s goldama. AT8, ten má celkem měkký části vedle děla, vysokou čepičku, pomalej. Takže jako těžko říct, co s tím hrát, sidescrap, občas se s tím něco dá dingnout, ale hodně blbě. AT7, ten už má výrazně posunutý dělo na jednu stranu, takže na té straně, kde má dělo, tak je dobrý se stavět ke zdi a vykukovat pouze tím dělem, protože dáváte v šanc nejmenší část svého tanku, který můžou trefit. Sherman Firefly, papír, nemá cenu ani howdown. Challenger, papír. Crusader, papír, Cromwell. Dobře, tam občas tam jsou takový pruhy plátový, tam když budete v pohybu a budete tím předkem, může být šance, že vás dingnou, ale moc bych na to nespoléhal. Kometa, dobrý DPMko, ale to papír. Matilda, tam bych hrál asi nějaký howdown nebo nějaký předsunutý sidescrap, kde to nebudete chytat bokem, ale tím předkem, protože ten přece jenom je mnohem tvrdší, ale pětkový týry to některý prostřeli i dopředu, takže záleží. Churchill 1, jako hodně ostrý sidescrap, to samý Churchill 2, mají tam představený pancíř před pásama, takže HEčka jako do nich moc nejdou. Black Prince, zepředu docela dinga, ale opět stejný jako u Cromwella.
Tak jsme u Rusáku, A20, nějaký Sidecrap, T34 to samý, S85B papír, S85 papír, i přesto, že si najedete na kopeček a budete chtít ingat. SU100 to samý, SU101M to už je něco jiného, tady už se jako něco tím předkem dá přece jenom dingnout. SU152 taky prostřelí téměř každý. Tam akorát zase využít třeba ty velké části kolem těla, že když se kroutíte, tak jako občas dingnou. No. M25 papír rychlej, LTTBčko to samý, hrá to z distancu, z pohybu. T34-75 jako taky nic moc pancíř, ale tak jako sidecrap, dobře, haldel nějaký pohybivější, dobře. T43 to samý v podstatě, KV1 určitě sidecrap, haldel dá se taky, KV1S to samý, ISko to samý, KV2, KV2, tyhle si nekukujte. To je jedno, KV2 si nekupujte. KV3, sidecrap, určitě, howdown, pohybovat věží. Hetzer, howdown typu kopeček, zvednout pancíř, určitě, má měkkou vanu, ale ty ostrý úhly vepředu a na bokách docela podržejí. I sidecrap se s ním dá dát, tím jak je rychle, tak se můžete rychle přesunout. Štuk, rychlý jemko, papír, JGPZ-ko, taky prostředí každý, to samý naš Horna, to samý J Pantera, ale tam už zase, když se nauhlujete tím předkem, můžete ringat. Emil, ten má docela jako trojící pancíř vepředu na korbě, ale jako v podstatě, když nejste úplně lemplové a nestřílíte jenom na automatiku, tak ho taky úplně v pohodě prostřelíte. Ať se ten člověk snaží sebe víc. PZ4D, předky jsou o něco tvrdší, jak boky měkký. Němci obecně mají hodně měkký boky, takže ty sidescrapy jako moc jako neřešte u nich, spíš ty haldowny. To samý PZGčko, VKPčko, to samý v podstatě. TigrPčko, to samý. Jo, tahle stala jiná, to se hraje stejně. VK36H01, to jsem neměl, ale myslím si, že se hraje úplně stejně. Tiger 1 určitě se hraje úplně stejně jako Tiger P. Pak tady máme Leoparda, to je papír, bez penetrace, jako to je shit, nekupujte. VK2801 to samý Spitz, hra z distancu v pohybu, stejně jako všechny lighty. VKDčko, Panther, VKDčko druhý. To je to samý, jako ty přední pláty jsou moc měkký na to, abyste jako uhlovali proti někomu, hrát to spíš z pohybu, když to je metko, oni se blbě pohybujou. Jako občas se vám něco takhle podaří dingnout, ale není to spolehlivý. M8A1, M7, to jsou papírky oba. Wolverine, M4, to je jako taky tam akorát u ty M4, možná jako nějaký haldown, ale myslím si, že ani to nemá jako cenu nějakým způsobem hrotit, protože stejně vás propálí, kdo chce. T1 Heavy, tam už to je docela zajímavý ten přední pancíř, takže tam už bych to viděl na nějaký předsunutý sidescrap, který jsem říkal u Matildy. Hraje se i u M6E1. Teďka ho tady, jo, M6, to není on, já mu ukážu. M6A2E1 EXP, tak u tohohle se to třeba hraje. Pak tady máme M6, T29, jo, ty mají docela tvrdý ty věže, takže nějaký haldown. Jackson Hellcat, T25, Tasty 3, jako jsou papírky, takže nemá cenu jako vám takhle něco radit. T25AT, jako ten už trošičku pancíř má, takže si můžete dovolit i nějak vyjet, ale jsou to všechno TDčka, s TDčkama se povětšinou kempí, pokud to teda není nějaký jako pohyblivější tank, což ta T25AT už jako moc není, takže tak. M4, A3E8 a T20, to je v podstatě ten samý playstyle jako M4, T37, T71, to samý Chefy a Bulldog, lehký, prostě z distancu v pohybu to hrát. Jo, tohle je přesně to, o čem jsem nevěděl, proč jako chceš točit videa o takových týrech.
To je naprosto zbytečný. Tak jsem to takhle zběžně projel, jako důvod je takový, že na takovýchhle týrech jako budete potkávat prostě z 90% noobky a tak nemá cenu jako nějak extra hrotit jako ten playstyle, že jo. Když jako zahrajete dobře, budete v topu v tabulce, tak stejně ty prohry prostě budou padat a i tak se najdou lidi, kteří vám budou říkat jako jaký jste noobky, když nastřílíte třeba dvojnásobek, trojnásobek, co oni. Takže jako proto se takovýhle videa netočí, protože jsou absolutně k prdu. Jo, u nějakých 8, 9, jako 10 týrů, i u těch sedmiček jako už se to dá, ale tam už jako ten playstyle jako stojí za to nějak hrotit, jako kam se jede v jednotlivých mapách, taky záleží kam jede tým, jo. Když vám někdo poradí prostě z té TDčko v nějaký mapě, jezděte do tohohle keříčku, tak stejně prostě můžou vyplynout situace, kdy se to do toho keříčku nehodí. A to už jsou prostě věci, které si musíte cítit sami. Jo, jestli to je to správné místo, jestli tam na ně dobře vidíte, jestli zrovna jeli na tu stranu, kterou potřebujete a jestli jeli jinou, tak abyste měli nějakou alternativu, kam se zakempit, případně je v oběd, rašno, jako to je hrozně, hrozně individuální každou hru, tohleto. Jako důležitý je prostě znát, kde ten tank má slabý, tvrdý místa a podle toho se rozhodnout ten playstyle hrát, jo, tak do prdele, tak nejste snad líní, běžte do výcvikovky s někým, ať vám ukáže, kde jsou ty tvrdý místa na tom tanku a pak jako podle toho se rozhodněte, jak to budete hrát a taky v jaký mapě, že jo, každá mapa je jiná, jo, jinak se hraje v ulicích, jinak se hraje třeba v Normandii, jinak se hraje v buchví, já nevím v čem, jo, takže proto si tyhle ty videa jako dost blbě dělají, nebo vůbec nedělají. Takže proto. Ale teďka se přece jenom vrhneme na samotný příspěvek. Takže přeskočili jsme na Facebook do skupiny World of Tanks Blitz SVK.cz na příspěvek Luci Andrej Blažovcové, která tady samozřejmě děkuje všem, kteří dávají na YouTube videa s recenzemi a návody. Zároveň apeluje na v úzovkách YouTubery, kteří dělají videa 8, 9, 10 tier, který pak, jak se dozvíme, je tady vlastně všichni chceme rozbrečet. A ptá se, proč se jako nevrátíme ke kořenům a netočí se právě ty týry 4 až 7. Teďka jsme viděli proč, já jsem vysvětloval proč, ale jdeme se podívat teda na odpovědi. Vojta Frodo Frolec jako o tom dokonce uvažoval, že takový videa začne točit. Fandím ti Frodo, jdi do toho. Ale nevěděl, jestli to někdo ocení a ví, že ano, tak možná se v budoucnu můžeme těšit na jeho videa. Lucinka samozřejmě cení takovou tu odpověď, ráda. Ondřeje Pilce řešit nebudu, nevím, kdo je Ricky. Eduard Volařík. Nevidím důvod, proč to dělat na týrech 4 až 7, máš po pár videí naučit hrát sám. 8, 9, 10 jsou týry, kde už je hodně těžké se naučit hrát. 4 až 7 je v podstatě farma botů. Stačí využívat výhody tvého a nevýhody nepřátelského tanku. To je přesně to, o čem jsem tady mluvil. Eduard Volařík očividně ví, o čem mluví. Lucinka jako neví, co na to povídat. Je to přece jenom jeho názor a má na něho právo, jak tady říká. Eduard Volařík ji tady pouze vytlemil, protože si myslí asi to, co si teďka myslí spoustu z vás o Lucince. Luky Duby Dobenčák. Nikdy tě nenaučí hrát, pokud si dřevák. Začněte přemýšlet, co a jak každým tankem a nikdo nebude muset točit videa pro týry 4 až 7. Lucinka odpovídá, že nemusí. A Luky odpovídá, jo, ale v tom případě, o čem je tvůj příspěvek a moc si neodpověděl, dáš mi prosím svůj nick? A Lucinka samozřejmě dá, ale pouze do soukromé zprávy.
Lucinka dále odpovídá, ujišťuje Lukina, že opravdu svůj nick odeslala. Pak tady, no tak na čtvrtém týru stačí vědět, co je Haldan a Sidescrap. Stejně ještě do šestého týru budeš potkávat noobky 7 až 10. Už právě potřebuješ znát o dost víc, proto se točí videa na tyhle týry. A Lucinka samozřejmě odpovídá. Na týr 4 Haldan a Sidescrap, tak to máš hodně zkreslenou představu. Sorry. Tak co si pak představuje, že ti ten youtuber řekne do toho videa? To je přece na něm. To neřeš. Jo, tak tady nehledě na to, že teda, jak jsem řekl, A20 třeba ten Sidescrap, jo, nebo Matilda, ten Haldan, Hetzer, taky ten nakloněný. Takže ano, daj se tam hrát přes tyhle playstyly, ty tanky, ale tak prej to nemám řešit. A když se jí člověk zeptá, co teda v tom videu by mělo být, tak sama neví, tak pak nechápu teda, jak už tady někdo přede mnou, smysl jejího příspěvku. Načež se Lucinka asi rozlobila. Mám pocit, jako kdyby jsem tím, co jsem napsala, byla kacířka nebo něco takového. Chcete mě rozbrečet, chlapci z 10. týru? Běžte se radši proběhnout ven, nebo jestli máte nad 18, běžte na pivo a tak dále. Já jsem povedal svůj názor a grilovat mě za to, za můj názor, len vypovídá, co si o vaší nevyspělosti pohlavní a i mentální. S dětmi se bavím jinak, jako s dospělými. Sorry. No, tak očividně Lucinka je nerada, když někdo má opačný názor než ona, a tak všichni ostatní okolo jsou nevyspělí. Všude, očividně. A vyplynul z toho teda, že to, proč jí to tady ty lidi píšou, tak to je jenom proto, že jí tady chceme chudinku rozbrečet. Načež tady přišlo, co to sakra má být. Nějaká vysílka na pivo. Pak je tady další, kdo prosí Nick. Ablazo, starý Nick, nic moc, ale od začátku. Tady už se teda pochlubil nějaký, nebo pochlubila. Já teďka si nejsem úplně jistý, jestli to je teda kluk nebo holka. Asi to mají společný účet. Takže tady už se konečně pochlubil nějakým účtem. Jestli to je jeho, její, těžko říct. A Vojta Mráz se přidává k Lucince. Chápu přesně, co myslíš a souhlasím s tebou. Na například pátém týr nevidím videonávod skoro žádný a přitom by pomohlo spoustě lidí. Proto to točím. Vojta Mráz asi hlavně proto, že většina pětek mají hrozně podobný playstyle. To je to, jak jsem říkal. Tahle talajna, to samý. Jako, co tam chcete točit? To mi povězte. Lucinka odpovídá, přesně to je to, o čem hovorím, pomohlo by to. Tady už je nabídka k natočení videa, nadšená je. Pak je tady od Lucinky vysvětlení, proč se točí videa. Eduard Volařík tady podotýká, že nízký týry nejsou challenge. A Lucinka odpovídá, to plně chápem, já například nehrám týr 10, lebo ma nebaví, som úchyl, lebo max zábava je pre mňa na týr 8 a každý máme svoje, pravda. Tak dokonce tady teďka přiskočil nový příspěvek, tak si ho rovnou přečtem. Mně se to už netýká, myslím, že mám herní skill, alespoň lehce nadprůměrný, ale nováčci by to potřebovali. Čím dříve se hrát naučí, tím méně na ně budeš nadávat ve vyšších týrech. No, samozřejmě je to pravda, čím dřív se to naučí, tím líp, ale na druhou stranu žádné takovéhle video je nespasí, musí používat mozek. Nebejt líný si najít ty informace o tom tanku, nebo se s někým právě domluvit do té výcvikovky, aby věděli, kde jsou ty tvrdý měkký místa, případně co si tam vystavovat a tak dále a tak dále. Pak se tady Lucinka
trošičku len pro pobavení, nic moc, len trošku lepší hry. Hodila tady nějaký dva screeny, aby ukázala, že si umí, že se umí zadařit, a taky to tak i komentuje. Takže to je výživné, že? Takže to by bylo ode mě všechno. Doufám, že tohleto video vám pomohlo přesně tak, jak jste chtěli, a snad už nebudete tak líní a budete ty informace opravdu vyhledávat přímo v té hře a budete používat to, co máte tady uzamčený v Makovici. Takže děkuji, že jste koukli na tohle speciální video. Mě to teda jako hrozně pobavilo celý tady ten příspěvek. A myslím si, že... Nebo jestli to pobavilo i někoho z vás dalšího, tak mi to nezapomeňte napsat do komentářů, případně dejte like nebo odběr. A upřímně doufám, že takovýhle videa se nebudou muset opakovat. Takže nedovník se loučí. Zatím čus.